střelil Boeing 747 vzduchovkou bez diabolek. No nic, dobrý, konec randy. Musíme se dostavit na určité místo. 500 000 nemám, ale mám za to zbraně. Pojďme pro ně. Jaké dobrý. Uvidíš, no, už mám tady nějaké menší kolty, berte, což to jsou také vesmírné cákačky, ale dobrý. Tady mám kód, to je z doby předválečné, to používali ještě partizáni v době kamena. Tohle měl přímo kontra Zeus, když žil na svém ostrově ve středozemí, který se jmenoval Lesbos Krétos. A něco pro svojsíčka tu máme taky. Tak jo, pojďme na ně. Ahoj, já jsem se právě vykupoval. To sem nepatří. Kamže to máme jít? Já jsem to zapomněl. Bordelu Arta X. Do parku. Do parku, dobře, tak dáte jim co protokol, můžu tím. Vybereme si. 56 desítků. Ty úplně šupat telefon, akorát tam má blbý sluchátka. To je taky dobrý. Hej, víte, co je nejlepší telefon? Tady už to nemají. Nevíme, to. To je takový ten telefon ještě mobilní s kličkou. Hej, to je Nokia. Nokia jmenuje se Nokia Kličkos. Mají natočíš, mají se to hodil pod tank, spadlo mi to do rybníka, přežilo to všecko. Ty krásno. Ale nic, jdeme na ně. Slož zbraň a pojď bojovat jako chlap! Ale nikdo nebude střílet, jasný? Nikdo nebude střílet! Šamoňo Soňo, hoňo! Ajo son! Jo! Zbožíku! Vstávej, Zbožíku, vstávej. Pojď, pomůžu ti. Co pro tebe musíme jeli? Kterýho? Prvního, druhého nebo třetího? Prostředního. Jo! Mám to! Jo! Pojď dáme po křídku si, pojďme. Výhled se pouštím, skrz tě hráči pouštím, je to jedno z nás, víc začínáme na kožit. Překonáme pouští se, naši misi najde hned, my jsme skauti vykouští, štakalové čarokoští. Nikdo není nekonají.
A kontrolní otázka. Jaký má teda ta kniha obal? Ta kniha má hnědý obal. Je takovým hnědým obalem, zasouvá se do toho. Kluci, oni mi ukradli knihu. A sakra. To je Já vážně. tě zabiju. Jsi tam? Já nevím, Kde jsi?